Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Tomáš Etzler. Pan Tomáš Etzler, jeden z mála lidí, který s českým původem pracoval v CNN a taky má cenu Emmy novinářskou, že jo? Ano, ano. To je něco jako, když herec dostane Oscara. A pane Etzler, jak jste se dostal k CNN? Tam byla řada náhod. Já jsem odešel ve Spojených státech v roku 1991 do Spojených států s tím, že tam se pokusím prorazit v televizi nebo v něčem. Já jsem předtím dělal dramaturga hudebně zábavných pořadů. Já byste dělal hudebně zábavný pořady v Ostravě a já jsem doufal, že v tom můžu pokračovat v Americe. V těch hudebně zábavných pořadech? V něčem, v televizi. Hudebně zábavný pořady jako pochopitelně by mě zajímaly a nedařilo se to za začátku. Já jsem tam dělal úplně všechno možné a prostě spoustu prací, zaměstnání jsem vystřídal. A ten první rok to bylo zajímavý, mě to bavilo. Já jsem si připadal, že žiju takový ty knížky, jak čtete Jacka Kerouaka nebo Jacka Londona. Ale záchody, přesně, mít okna, dělat střechy, dělat číšníka, dělat cokoliv. Ale po roce se to omrzí. Přišel druhý rok, třetí rok a po čtvrtém roce už ty záchody nevypadaly tak sexy, jak vypadaly v tom prvním roce. Ano. Na lidi k tomu, že on je ráno zaprasený, jak byl včera. No přesně, no. A já jsem potom z toho začal šílet a nevěděl jsem, co mám dělat. Já jsem potom navíc chodil, já jsem měl takovej ten pásek, ještě byly ty VHSky, ty kazety se svýma pořadama z ostravské televize. Jestli by je to nezajímalo. A chodil jsem prakticky do všech... Jako showreely jste si přivezl. Přesně takhle. Co jste tam měl, prosím vás, jako za pořady, mě tak zajímalo. Hudební pořady. Já vím, ale jaký nějaký... Psi vojáky, Mňaguaš Djork, dělali jsme Vitacit. Já bych dělal nějaké kapely jako. Kapely jsem dělal a dělal jsem i vážnou hudbu. Dělali jsme, my jsme třeba zahrali takový, měli jsme takový cyklus Ztracená hudba ze zámku, hudba, která se občas nachází někde v Čechách nebo v Rakousku, měli jsme takový cyklus. Dělal jsem i živý koncerty, dělali jsme dětský sbory, všechno možné. A tohle jste teda všechno měl sebou připravený to nabídnout, protože na tom záchodě to nemělo takovou cenu. To vůbec, tam to zájem nebyl. A 4 roky jste, jak si takhle? Šest let. Já jsem chodil prostě, já jsem ty kazety nosil do různých televizí a tam přišel, jako odkud si, já říkám, z Československa, z České republiky. Říkal, to je Rusko, ne? Já říkám, ne, to je Česká republika. Těsně vedle. I netušili ani vůbec, odkud jsem. A vždycky mi říkali, hele, ukáž nám, co jsi udělal tady. Já jsem říkal, tak já vám můžu mít okna, jako, nebo... Si chcete, já to vezmu gumou, takovým fofrem, ale... Tak jasně. Já jsem nedostal práci ani ze společnosti, která točila svatby. Jako ani jako ti řekli, tak my vás nepotřebujeme. Tak jsem si říkal, vždycky se mě ptali, co jsi udělal tady. Tak jsem se rozhodl, že půjdu na univerzitu. Aha. Přihlásil jsem se na univerzitu v Koloradu a dostal jsem se a přihlásil jsem se na žurnalistiku. Uh-huh. A tam se staly dvě věci. Vzal jsem si obrovskou půjčku, půjčil jsem si 40 tisíc dolarů a natočil jsem dokument, který byl úspěšný, ale v roce 1991, a to bylo to hlavní, došlo k obrovskému masakru na škole, střední škole Columbine. To bylo v Denveru, na příjíždním Denveru, ano. A mí profesoři mi volali, jsou tady úplně všichni. Je tady CNN, BBC, NBC, všechny velké stanice. Já jsem v tu dobu byl velkým fanouškem CNN, tak jsem tam přišel. Oni mě najali jako řidiče. Mě to vůbec nevadilo, já jsem byl úplně nadšený, platili 10 dolarů na hodinu, to se hodilo, hotovost, takže to bylo jako prima. Ale přišel jsem, každý večer jsem přišel domů, já jsem věděl, co to CNN dělá. Já jsem každý večer přišel domů a seděl jsem na internetu a hledal jsem, jako, co by se, jak by se na tu tragédii ještě, jakým způsobem by se ještě na to šlo podívat. Uh-huh. A pak jsem přišel s pár nápady. Třetí den nebo čtvrtý den ráno jsem přišel do té redakce v 5 ráno, protože to byl můj nástup a byla už tam ta šéfredaktorka, ta dočasná, protože oni nemají redakci v Denveru. Já jsem mi ty nápady řekl a ona se zachvala úplně skvěle. Ona říkala, no ale my nemáme dostatek producentů, my jsme prostě úplně, jako máme málo lidí. Produkoval jste někdy předtím? Já říkám, ano. On řekl, tak to zkuste. A tak se to změnilo. To znamená, za svý peníze to natoč? Ne, to bylo předtím. Oni najednou prostě dali mi tu šanci a už jsem nebyl řidič. A pak to trvalo takhle asi další 3,5 týdne a pak řekli, hele, pojď s náma do Atlanty. Takže tak k tomu došlo. A byl jste u CNN. A byl jsem u CNN. No a tak já jsem vás tam samozřejmě taky viděl, ale na druhou stranu, kolik let jste pak byl v CNN? 7,5 let. 7,5. Ale vy jste si odabsouval poměrně tvrdý štace s nima taky, že jo? Ano. Irák.
Irák, Afganistán, Haiti, válka Hezbollah proti Izraeli v Libanonu v roce 2005, to byla moje poslední válka. Prosím vás, ale já teda to obdivuju, všechna čest a moje úcta, ale na druhou stranu třeba, já si to tak někdy představuji, když na to koukám, na to zpravodajství, že tam to okolo buší, rány, že jo, kouře, tak si představuju sebe, ale vy mě to můžete říct konkrétně, když řeknou, jedeš do Iráku. Vy jste na to připraven. Ono k tomu nedošlo takhle. Ne, ale způsobem. Oni vám to řeknou jako takhle, nebo řeknou, chtěl bys jít do Iráku? No, řeknou, vždycky řeknou, kdy? Ne, oni řeknou, oni řeknou, můžeš do Iráku, můžeš do Bagdádu, já říkám, no kdy, teď. Jako zítra. A když jste bez dětí, prostě tak to jde, nebo když prostě opravdu jako nemáte vztah, nebo jste ve vztahu, kde ten vztah je podružný, když opravdu tou ženou není ta partnerka doma, ale ta práce, tak prostě vždycky řeknete ano. Ano. A teďko následuje co? Jedete tam? Jedu tam, místo? já jsem to měl takový, že já jsem vždycky byl napůl zbalený doma. Já jsem měl vždycky zbalenou techniku, měl jsem jeden kufr, kde jsem měl prostě hotové věci, abych to mohl popadnout a byl být v příštím letadle. Dobře, a teď vlítnete do letadla, přiletíte do Bagdádu, nebo já nevím, přiletím někam do Bagdádu a začnu dělat. Do hotelu, tam si dáte věci. Tam si dám věci a jdu do redakce. A ta redakce je většinou přímo v hotelu. A my tady se podíváme na nějaké fotky, my tady máme nějaké vaše fotky. Dobře, ale vy teda vezmete věci a jdete si sám, kam chcete, to je na vás. Ano, my tam potom sedíme, toto je Tikrit, to je v den, kdy zatkli Saddáma Husseina, to bylo 13. prosince 2003. Je tam taková tragická událost, ten muž vlevo, to je Durejt, to je irácký produkční, kterého o dva měsíce později zastřelili při jednom útoku. A tohle je takový polní, toto je na vojenský základně, tam vzadu jsou vidět američtí vojáci a my jsme si tam takhle prostě během 20 minut z bedena z nějakých palec zřídili redakci. Tak jsme improvizovali a venku jsou, potom máme natáhaný kabely, tam máme přenosný satelitní modemy, takže jsme byli na internetu, čili to se člověk naučí být hrozně praktický, dělat to hrozně rychle. Hrozně rychle, protože tam ten čas hraje roli, že jo? Další fotku. Tohle. Toto je Kandahar, září 2002. To je výcvik amerických vojáků na střelnici za Kandahárem. Taky tam byla taková neuvěřitelná příhoda. Já jsem tam točil dva dny s nima, pak jsem si vybral dva vojáky s tím, že jsem s nima udělal rozhovor. A už jsem tomu nevěnoval pozornost. To bylo v září. Potom v prosinci sedím v redakci v CNN v Atlantě a volá mi New York Times, že viděli ten můj, tu moji reportáž z roku z toho září a že jedno to z vojáka zastřelili. Jedno z těch dvou. Měli prostě zájem, jako jaký byl, ptali se. A v tu dobu to bylo jako celkem ještě takový, nebylo to jak dneska. Dneska, když prostě padne americký voják, ještě zejména po Iráku, tak jako na tím lidi mávnou rukou, jako to nic neznamená. Ale tenkrát to byla celkem rarita, že prostě padali vojáci. Podíváme se na další. To jsem já, to je předávání, to je střídání stráží v Afganistánu, to je základna Šarna ve východním Afganistánu a toto je září 2009. To je před dvěma lety. A nevadím to, že jim tam takhle lezete s tou kamerou? Ne, proto i nás tam zvou. Dobře, ale když jste takzvaně jaksi u svých, ale když pak lezete těm druhým takhle někam poblíž, tak já jim, je to... Já jim nestojím v záběru. Dáváte si pozor, abyste mě... Toto byla jedna z takových horších situací, toto je 12. duben 2004 ve Faludži, kdy byla první obležení Faludže americkými mariňáky a já jsem byl v jedné škole s americkými vojáky, kde jsme točili a dostali jsme přímý zásah minometným granátem. Byl to malinký dvorek, měl jsem obrovský štěstí, dva vojáci hned jako byli mrtví. Dalších 8 zraněných a tři z těch zraněných potom přišli o svý nohy. Já jsem měl kousek šrapnelu v hlavě a dva v zádech. Já mám tady sice velice dobrá neprůstřelná vesta, která mi jako řadu šrapnelů v zádech zastavila, ale já jsem vysoký, čili mi se to dostalo pod tu neprůstřelnou vestu. Ty neprůstřelné vesty, jak jsou jako neprůstřelné? Tyhle jsou neprůstřelné, ale jako úplně? Jakože to do mě pere, já říkám, co ti jde, šašku? Záleží na... Ne. Co blbneš ty? Brokovnice možná ano, ale záleží na kalibru prostě, jak jsou ty rychlopalné pušky, jako jsou kalašníkovy, záleží zase, jak daleko je ten střelec. A ale ten kalašníkov, ten je furt oblíbený, tohle svinstvo, že jo? To je pořád nejlepší, jako z tohoto typu zbraní, to je, nebo z této řady zbraní. Jako na vestu je blbej, jo? Já jsem slyšel, že je blbej, no. Jo. A naštěstí mi se to nestalo.
A to je moje rodina, takhle cestujeme. Prostě moje manželka pracuje jako redaktorka pro švýcarskou televizi, máme dvouletou dceru. To bychom měli říct, vy teď jste vlastně šťastným otcem, že jo? Ano, máme dvouletou dceru. A tady má ta holka ještě nemá ani dva roky a my prostě jako ji musíme tahat po sebou. Jako no já... to se patří, když máte dítě, tak ho tahejte sebou. Nebo že byste ho nenechala, vrátil se za rok. Jako... Jasně, no. Takže prostě v těch hotelích, jako ona je sama. No ale vy jste teď oba v Číně se svojí paní, že jo? Ano, to je pravda. Prosím vás, tam jste jak dlouho v Číně teď? Už 5,5 let. Prosím vás, to musí být zvláštní země, že to je úplně jiný fenomén, než je všechno ostatní? Aspoň já si to představuju. Je to naprosto zvláštní země. Zvláštní země. Já když jsem tam přijel, já jsem si myslel, že jsem připravený na všechno. Když jsem tam přijel poprvé v životě, tak jsem byl... No nedávejte mi to dolů, ještě mi to nechte nahoře, my tam měl, pak ještě něco máme. Tak jsem měl dojem, že jsem přistál na Marsu. Je to prostě úplně, je to něco, žádná jiná země předtím na to nepřipravila. Je to prostě naprosto něco jiného. No ale je tam něco, tak třeba čínština to asi vůbec nemá cenu se učit, nebo jde to? Má to cenu, jo. Já znám řadu lidí, co to umí, já to neumím. A to jsem se o to pokusil třikrát. Jo, že jste si dával kurzy, jo? Dával jsem si kurzy, jako měl jsem učitele jedno jako u soukromího. My tady dělali taky kurzy čínštiny v tom pořadu, dva. Opravdu, dvě lekce jsme dávali. Úspěšnost jaká? To nevím, ale my to děláme s ohledem na ekonomický rozvoj Číny, tak aby tady lidi byli v základu vybavení, až ano. Přijdou ty kšefty, aby jsme to neprošvihli nějak. Ano, ano. Nám jde vlastně jenom o prachy, o nic jiný, jo. Ale vy jste si dělal kurzy čínštiny a ano, ale to je tonální řeč, že musíte... Přesně, to je naprosto něco jiného. Já jsem se napřed vyděsil, když mi řekli, že čínština nemá abecedu, jo, protože ta abeceda vám trošku pomůže jako ve výslovnosti, tam to neexistuje. Jo. A pak navíc jako ono není možno, já fakt neznám nikoho, a to znám lidi jako hodně žurnalistů v té Číně, kdo by byl schopen vykonávat tu práci zpravodaje a zároveň se učit čínsky. To nelze. Chápu, to prostě no, není to možno. Buď tam pojedu studovat čínštinu. Přesně tak, takhle to řada lidí udělala, že tam třeba jela na 6 měsíců napřed, intenzivně studovala, intenzivně tím myslím 5 až 8 hodin denně, a potom půl roce mají jisté základy. No, ale tak základy máte nějaký, ne? Já si umím objednat v restauraci, já můžu říct taxikáři prostě doleva, doprava, rovně. No tak řekněte doleva, doprava, rovně. Rovně je Čidao, doleva je Yogwai, doprava je Cogwai. Cogwai, Yogwai. To víte, mě nezbývá, než mám věřit, že jo? To je pravda. Ale pivo je podobné jako v češtině, pivo je Pijo. Pijo, a to je hezčí. Jasně, no. Pijo. Takový jako... Jo, pidžo. To jsem se naučil, byla jedna z prvních, které jsem... Ale pivo a to pidžo je asi jiný než naše pivo, ne? Naprosto jiný. A jak vy to máte s těma řečma? Pro vás to musí být náročný, to Česko, Anglicko a kor v reportáži nebo tak? Já se vždycky, když se mě lidi zeptají, jako jaká je největší jako výzva pro mě v té Číně, tak já řeknu, že vedle čínské tajné policie je čeština. Čeština. Proto... Je pro vás čeština, vy myslíte anglicky? Já myslím anglicky takhle, já jsem žil 20 let v zahraničí, nebo 20 let jsem mluvil anglicky. S partnerkou asi mluvíte anglicky? Doma mluvíme anglicky, já s ním v angličtině, já myslím v angličtině a já, jediné, co já dělám, já nadávám v češtině. To mi zůstalo, to mi zůstalo, ale... Moji sourozenci mají všechny internetové hesla české nadávky. Pro mě jsou právě takový problémy. Já třeba když dělám ty živý vstupy nebo takhle. Počkejte, pane staré, my tady máme jako ukázku, která ten problém malinko objasní. Tak bychom se na to podívali. 10 000 fanoušků se sjelo na festival Midi zcela. 10 000 fanoušků se sjelo na Midi. 10 000 fanoušků se sjelo na festival Midi z celé Číny. Toto je největší festival svého druhu v zemi. Přestože se letoškon... 10 000 fanoušků se sjelo na festival Midi z celé Číny. A to slow down. OK. 10 000 fanoušků se sjelo na festival Midi z celé... Přestože se letos koná již 8. ročník tohoto festivalu, toto je Čína, o které se vysvětějí být. Da piši, kurva! Já tu Ostravu v sobě nezapřu. Já pro vás mám hluboký pochopení, to chtělo vyhodit ty 10 000 hned na začátku. Jasně, no. Protože přes ty se ten den nedalo přejít. Nedalo, no. Tomáš Etzler! Děkuji.